Добрый. Вас выглядели некоторые дамы. Здесь у меня вроде не пришел тогда. Кто? Не, не пришел. Страшно, правда, все это было в том кубачку. Пригоживаться. Ну, было, мы сходили. Оно сюда? Не могу. Я сам с ним объедала в Макдональдсе, в Прайде. Там потерян. Я не могу. Честно вам говорю. Ну, я вам писала так-то сейчас. Я писал. Вам мог слышать. Это обычно не говорил. Скажите, мне сейчас, я вам сейчас не жертву без там, видите, ведла в Макдональдсе. Он не был на самостоятельно. Я сам скоро даже не могу. Сейчас знаю. Ну, я не знаю, помните, мне надо уходила, не смотрю. Ну, так там смотрели не смысл. Já vás chápu, že vy mě nemůžete věřit, že? Ale já bych byl rád, když mi věřil, protože to je docela důležité. On byl v Brně na policii. On je hledaný. Už co ostatně? Kolik? No, měl nějaký rozkrádání zase. Díky bohu. Živo. Tam chytím, byl tam na vazbě. A nejsem si jistý, jestli tam ještě teď, ale vím, že tam byl od soboty. Na středí, což bylo včera určitě. Tak nemohl bych jsem říct s vámi, no. Так я еще сам сообщил, мне не вспомнила, где сама увидела. Tak potřeba bychom se nelhali, jo, protože je to hrozně blbý. Přišli tam spousta udání, proto jsem nechtěl mluvit tam u nás. Připadá mi to hrozně zbytečný. Já nevím, nemusel bych to dělat, ale tam jsou takové otázky, nevím, co je poslavil. Что было от 10-го приближенно, как я вспоминаю. Начало быть 10-го. A nebylo to minulý týden? Protože tenhle týden opravdu to nemohlo být. Jo, možná minulý týden, jo, protože to bylo hledané, no. Дали же то на 15, 10, 20, 25, это же все эти дни достало мне как алименты на церу, а мы все сходили, а я сам платила. А было, что оси были нечто мне опинили, также то было оси 11. Dneska je 14. Так я, в чем я под наидозитейшая таска? Я не могу вспомнить, на отца. Jasný, no, já se jenom podívám na dokumenty. Co jinak, jak se máte? No, hrozně. Jak to? Бегом, мне это помогает прекращать стресс. Бегом 2 раза в день. Jo? Jo, aby se úplně zapomněl na všechny problémy. Pomáhá to? Pomáhá to, zapomínám. Tady, takže 11. bylo pondělí. 11. pondělí, dobrý. A to jste opravdu bylo, jo? Byli jsme v McDonald'se na Václavského náměstí. Počkejte, já se snažím to tak сейчас мы делаем подстать. Так мы шли на пошту. А проти нам і дука з того, що ми схатили, проте ж на пошті
он мне увержал дальше доклад. Má to tady? No, teď už sebe nemám. Mám ho v kutě. Tohle, Roman, ahoj. Ale prosím tě, ohledně toho kropáčka, pamatuješ si na to? To bylo 12.25/11, tuším. Dneska mám to tam na stole, mrkni tam, prosím tě. Mělo by tam být z Brna ohlášení o zadržení pohřešované osoby. Hledané osoby ve správním úkonu. To je přesně ono. No, to je manželka, to tam nechce, to je v pohodě. Vorgí vám, jak on to tam má? Bylo zadržení, no. Dobrý. Ne, já už jsem doma, už tak nad tím přemýšlím, víš. Dobrý. Jasně, ahoj. On totiž byl nějaký výsledek. A tam? A tam je. Tady jsou otázky na něj, kde se zdržuje a tak dále. Adopce. Že ho tlačíte do adopce o dítě. Aby si adoptoval holku. No a dál? Je to tak, ne? Nebo on si ji chce adoptovat, nebo nechce. Vůbec se o tom nějak nebavíte, nebo chce. No, kdybyste mě ptal na úřadě, já bychom měli jednu zodpovědnost. Když se mě ptáte v autě, soukromně, já nerozumím, co mám odpovědět. Vlastně. Je to jedno, jako. Já jsem s tím to, že prostě tady od těbe ty věci tam jsou. Takže po výslechu, který netýkal se Zlínské policie, týkal se jenom jeho krádeže. Michal popsal své manželství. Tak. No, jako asi, že to nefunguje moc, no. No, v poslední době to určitě nefunguje. Ale já trvám na tom, že i když to teď nefunguje, já věřím mu, že on se polepší. Víte co, já osobně si myslím, že to je manželství koupený. Dobrý. Když mluvíme na rovinu. Ale já nevím, zda mluvíme na rovinu nebo ne. Jak vám to můžu dokázat? Dokážte. Jak? Je to moje otázka, jak? Tak. Já nevím, já prostě bych se vás neobracel, jsem sympatická ženská, nechci mít problémy, nebo jako, problémy nebudu, ale nechci, abyste vy měla problémy zbytečně, protože mě to tenkrát zaujalo, když jsem objevil ty jeho doklady, že jo? Nějakým způsobem jste dostal. Co já bych říkal? Na ty jeho spisy. To jsem neměla prozradit. Myslím si, že na to, když o tom dozvěděl, chtěl to pokazit mě. Chtěl tuto informaci využít, aby mě dal něco stavit. No to samozřejmě nemůže. Nemá já. Už horší to být nemůže. Já si myslím, že on vám nemůže nějak ublížit. Ona, když šel do tvýho, tak v podstatě to špatný udělal on, že jo, nebo? Já nevím, co odpovídat. Protože já nevím, jak teď s tím mluvíme. Právě, no. Já se s vám snažím mluvit normálně, že jo, proto tady netám žádný spisy, jsou taky kraviny a takovýhle věci. Já jsem taky ochotná chovat se normálně. Ne, mě by třeba hrozně zajímalo. Já si myslím, že to je prostě jenom proto, abyste dostal občanství.
Я bychom vám vysvětlila tak, že kdybychom si ho nevzdala, měla bychom mnohem méně problém a byla by tady stále v Česku na vízum. Který vám propadl? On mě bychom neměl propadnout, protože tady mám matku, ona mě vždycky pomáhá s vyřízením vízuma a to byla hračka tenkrát, když já už se vzala Michala a mě vysvětlili to tak, že vy nemůžete Česku mít vízum. Aha. On se zdržel z Praze někde? Ani nevím, protože když to řekl, že on je ve vězení, já tomu uvěřila, on je mrtvý. Nic od něj není slyšet. A maily píše, napíše? Psal. Píše je z nějakého magistrátu, kde je internet zdarma. To vím, to už si zjišťovali někde na Praze 1. Tam jsme ho i chytli dokonce. Podle e-mailu, že jo? Chytli ho? On si totiž dopišel s nějakou Kaťou. Super. Ježišmarja. A slibuje jí? No jasně. Takže nevím, jestli to je snadký podvodník, nebo prostě darebák jenom nějaký, nebo... On pochází z Brna? V Brně jsou sami hodně lidi. Kde se tam zahotovilo? Já si myslím totiž, že oni vás budou chtít asi zatáhnout do nějakých problémů týkající se jeho, ale jste asi dobře obrněná oproti tomu. Nechápu. No, tam je problém ten, že vy když tvrdíte, že manželství je prostě normálně právoplatný a všechno, tak se na vás vztahujou i jeho zločiny, jo? No ne, přímo jako, že by řekli, vy jste ukradla, ale prostě, když přijde nějaká exekuce nebo cokoliv, nebo nějaký vymáhání peněz, takže je to ve společném svazku, jo? Bohužel. Ale když bude ve vězení, začne splatit sám. To. Určitě. To je pravda, no. A nemusím používat ani to, co na něj mám teď, sama. A co teď máte novýho? Novýho až tak moc ne, prostě jsme vyjišťovali to, co jsme měli. Ale máte novou smlouvu, říkáte? Ne, to jsme podepisovali smlouvu o skončení pronájmu v tomto bytě v Belgičtině. Jo, že tady už nebude hlášen, teda? To je dobře. To je jenom o problémy. No a vy tady budete mít dál trvalý bydliště? Ne. Já se odstěhuju do nějaká ubytovna, budu skrývat se před exekutořem. Už vás nahánějí ze zbyt? Ano. Kvůli němu? 90 000. To vím. To měl 70.